Bonton Film uvádí. Klik. Život na dálkové ovládání. To mělo znamenat, ne? My jsme mysleli, že spíš, tati. Ech, mám asi spát, když tu obcházejí dva zloději perníčku. Můžem se dívat na dračí pohádky? Jo, proč ne, klidně. Tak čím se zapíná televize? Lásko, zřejmě si otevřel garáž. Děti, já vím, prostě jen myslím dopředu. Ale fuj, myslíš, že to mohl být smrad, jo? Šikulka, mě. Jo. Kde jsou ty doby, kde stačilo zmáčknout knoflík a bedna byla zapnutá? Audioilovy mají skvělý univerzální ovladač. Jedno tlačítko na všechno. To by byla úleva pro starého člověka jako si ty. Audioilové jsou prostě koumáci. A co ten domeček na stromě? Tak to nevím. Zeptej se táty. A na co? Myslíš, že je možný, že nám někdy doděláš ten domeček na stromě? Jo, tati. Už nejméně 2 měsíce je hotovej tak napůl. Hele, já ho chci dodělat, jenže teď mám v práci fofr. Až budu hotovej, tak se do něj hned pustím. Slibuju. Ještě vydržte. Hele, jak se Sundance pere s tím kačerem? Ale ne, to se nepere. Dělá to... Co byste ještě 10 až 30 let neměli znát? Ty 10 a ty 30. Hele, Michael. Ano? Sejdeme se na závodech? Na závodech? No, a musím tam jít? Ano. No, jen tě zlobím. Přijdu tam, neboj. Aha, fajn, miluju tě, Michael. Navždy, má lásko. Pane Newmane. Kevin O'Doyle, tebe vždycky rád vidím. Co vlastně máte za rádio v té vaší modrý kraxně? Vidíš, to ani nevím, Kevine. Jo, tak to můj táta má Panasonic. Tvůj táta je paranoik? No to je smůla. Ne, řekl jsem. Ale to jsem vůbec neřekl. Kevinův táta je paranoik. Dělej, tak to zapláť honem. Ano, pane Newmane. Teda, Alice, jedu sem nejméně hodinu a půl. Kde je ta schůzka? Ona už začala. Cože? Mohla bych jít na záchod? Běžte, říkal jsem vám, že se mě nemusíte ptát. Víte, co je zajímavé, princi Habibo? Podle stavebního zákona můžeme na Manhattanu... Michael. Já omlouvám se, nějaký blbec v červeném Lamborghini mi zabral místo, takže... Princ Habibo má červené Lamborghini. Červené Lamborghini? Chtěl jsem říct modré Ferrari. Tohle je váš partner? No, Michael je jenom spolupracovník. Je ovšem jedním z nejschopnějších architektů. Děkuju. Mohl byste nastínit jeho veličenstvu náš návrh, Michael? S radostí. Princi Habubí. Habibo. Princ Habibo. Habibo, já to neřekl.
Když mi pan Aimer popsal, jaký jste typ člověka, vizionář, který oblívá originalitou, řekl jsem si, pryč z předsudky a berme eleganci nově. Tak tohle je vaše restaurace. Kde je bar? Bar je... No, tady je bar. No a vodopád... Ať je bar delší. No, jak chcete. Můžeme o trochu zmenšit atrium. Žádné atrium. Jen delší bar pro prince Habiba. No, vážně? No, Ještě to svědí? To stačí. A na podlahu chci kanál kvůli soutěži mokré tričko. Vy si děláte legraci? Voda na prsa musí někam odtéct. Takže dáme prý to atrium, no a je to. Tak, váš kanál. Bože. To je ono. To je prostě skvělé. Aha, vy po mně chcete projekt arabského nevěstince. Jak můžete srovnávat restauraci prince Habiba s nevěstincem? Tohle ale nemá vůbec nic společného se šlapkama. Ne, jsem vás urazit, princi Habdo. Hubo, bubo. Habibo! Habibo je žvíkačka. Prince Habibo není žvíkačka. Princi Habibo, udělám to, jak chcete. Kancelář Čelaj. Doufám, že vám koncepce toho atria nezabrala moc času, Michael. Nebyl to poslední červen v mém životě. Vidíte ty garáže dole na 650, eh? Jo. Vatsuhita je chce zbořit a postavit luxusní hotel. Už tu zakázku máte? Ještě ne. V první řadě potřebuju, aby někdo vypracoval návrh. Máte zájem? No jistě. 4. července budu s dětma a jak se vrátím, hned se do toho pustím. V pohodě. Jen si ten víkend s dětma užijte. Dám to Svorconovi. Ne, v žádném případě. Co pak to nepočká 3 dny? Michael, jsou to Japonci, nečekají, až se jim upeče ryba. Tak já to proberu s manželkou. Fajn, večer zajdeme na skleničku s princem Habadabi. Aha, syn má dnes večer závody, a tak jsem tam chtěl... Ne, to byl jen vtip. Domluveno. Jsi fakt dobrý. Vy nejste můj táta. Jo, tak to si jen myslíš. Cože? To byl jen vtip. On je vážně můj táta. Kočku, to bylo výborný. No páni, ty seš na půl delfín, to bylo úžasný. Teď jsi přišel, tati, já tě viděl. Co tím chceš říct, že jsem právě přišel? Proč to říkáš? Tamhle jsi skočil a jsem doplaval. Co ty naplaval za styl, tati? To byl styl zavři zobák. No tak, hlavně, že tu táta byl na konec závodu. Ani neviděl, jak jsem doplaval. Byl úplně vůa, vůbec nevím proč. O co vlastně šlo? Topil se, přece ho nenechám utopit. U mě se nikdo netopí. Zdravím, Bill Herlihy, Benův trenér. Těší mě. Michael šplouchal, Michael Newman, promiňte. Big Ben udělal jsi velký pokrok, viď? Hlavně si pamatuj, pravá ruka, hlava jde nalevo, levá ruka... Hlava jde napravo, já vím, na konci jsem to poplet. To je v pořádku, máš takovou sílu, že potom budeš plavat opravdu jako delfín. Vážně? Jo. Haló, já, pane Imre. Brzdi trochu, to přece není závod. To už má druhou během 5 minut. Vždyť pořád jí a jí. Úplně jako stroj. Hlad už mít ale nemůže. To nemá. Dělá všechno po Michaelovi. Hrozně mě to rozčiluje. Všechno, co Michael poslední dobou dělá, je velice nezdravý. Vždyť ho to může zabít. Měl jsem na mysli charakteristickou... Jo, ta teda byla. Teda, to jsem přelek. Tati, jak asi dlouho ještě budeš žít? Minutku. Minutku? To ne, táte, za minutku broučku, umře. Neboj, já neumřu, budu žít ještě 200 let. To nám bude stačit, ne? Slibuješ? Slibuju, vážně, pojď se. Ty hajsle, blbej! Slyšíš? Tohle je rodinná slavnost! Tak se koukej chovat slušně, ty debile! Běž si radši pustit dechovku. Jo, běž domů, děvku. Opovažte se odpálit další! Jo. Jasný? Benjamine. Co to mám v ruce? Čtvrťák. Čtvrťák. No,
Babička mě kvůli cukrovce nedovolí jíst zmrzlinu. To ne. Ale o chutném čtvrťáku nic neříkala. Vážně vůbec nic. Takže... No je to. Dobře, a teď rychle, prosím, počítaj do tří, chutná příčerně. Jedna, dva, tři. Toj! Děláš si ze mě prdel? Jíš jako otec a teď už jim mluvíš jako on. Bene. Ne, abys to ještě někdy řekl. Promiň, babi. Řekni mi, jak jsi to udělal, dědo. Dobrý kouzelník nikdy neprozradí svý tajemství. Tvůj táta už od malička škemrá, abych mu řekl, jak jsem to udělal. Že je to pravda, viď? Michael, s kým to mluvíš? Bože, mluvím se šéfem, mami, takže klídek, jo? Řekni mu, ať ti dá pokoj. Máš tu rodinu. Povinnosti, dělej. Matka vás pozdravuje. No, on už je velký chlap. A jaký má velký mobil. Velký chlap. Ano, to je všechno. Děkuju, pane Imre. Ano, dobrou noc. Skončil jsi? Můžeme vydechnout? Promiň. Jdu na vás! Sakra! Koukejte vás! Dejte. Na škole jsem dal do huby vašemu otci, teď dám do huby i vám! Nenávidím ho! Tak dobrou noc, kovbojové. Dej ruce vzhůru, Pocahontas! Zpátky do postele, honem, Pocahontas už má volno. Nastydlej, šerife? Já nemám čas být nemocný. Musím se dívat na ten pořad o asijské architektuře. Někdy si musíš odpočinout, miláčku. Mm. Zvířátka se ti budou smát, jestli se sesypeš, až budeš stavět ten stan. Jo, zapomněl jsem ti říct, že to budeme muset odložit. Eimer mi zadal projekt, když to douterka nestačí, dá to někomu jinému. Děti mluví už rok o tom, že s tebou pojedou pod stan. Myslíš, že to nevím? Jenže ať se rozhodnu jakkoliv, ať udělám cokoliv, tak stejně někoho zklamu. Možná by ses měl snažit nesklamat ty pravý lidi. No, já nepiju, nejsem hazardní hráč a dokonce ani nechodím za holkama. Makám jako šroub, abyste se měli líp než já, když jsem byl malej. A kvůli tomu se teď musím dívat na ten pitomý pořad. Takže klid, jo? To snad není pravda! Nemůžeš mi dát aspoň jednou pokoj? Sakra! O'Doylovi mají univerzální ovladač a my ho budeme mít taky! Už toho mám dost! Chceš otevřít vrata od garáže? Jo! Zavřeno. Otevřeno. Ložnice, koupelny a jiné zboží. Poslyšte, nemáte náhodou univerzální ovladače? Na sprchový závěs nebo rohož? Na televizi. Asi ne. A co takhle na deku? Vy máte ovladač i na deku? Já tu nepracuju, jen tady čekám na kamarády. Děláte si srandu? No, vlastně jo. Žádný přátelé nemám. Budeme kamarádi? No páni! Postel, koupelna, postel. Všechno mě tak unavuje. Jiné zboží? Když mě miluješ, vše je, jak má. Buď andělem, co se mi zdá. Buď ďáblem, co mě chce zvát. Buď čímkoliv, miláčku. Buď vám. Nezlobte se, že jsem vám sem vlez. Nemáte tady vzadu univerzální ovladače? Něco tady páchne stejně jako žluklé hranolky. No jo, to budu asi já. Víte, takové jídlo vám zkracuje život.
Jo, to jsem slyšel, ale vzhledem k tomu, co teď prožívám, je mi to fuk. Tak vy scháníte univerzální dálkový ovladač? Jo, jedno zařízení, které za mě udělá všechno, který mi trochu usnadní a urychlí život, aby nebyl tak složitý. Neměl bych to dělat, ale vypadáte jako hodný člověk. No, vida, konečně si toho někdo všiml. Ukážu vám ovladač, který jsme právě dostali, a je to zřejmě nejprogresivnější výrobek, který tu máme. To zní dobře. Určitě. Nejnovější a nejlepší univerzální ovladač, který ještě ani není na trhu. No tak to si Oudoilovi můžou ten jejich ovladač klidně strčit za klobouk. Oudoilovi neznám, ale asi zblednou závistí. To jo. Pojďte se mnou dozadu. Dobře. To je od vás moc hezký. Jak se vůbec jmenujete? Říkejte mi Morty. Já jsem Michael Newman. Michael Newman. A teď konečně něco uvidíte. Výborně. Abych řekl pravdu, zvenčí vypadá ten obchod větší. Ano. Jen čertuju. No. No hele. Že by tamhle uprostřed? Jo. Lstivé. No a kde je krabice? Je k tomu nějaký návod? Ten není potřeba. Jen namířit, zmáčknout. No a potom se naprogramuje sám. A kolik ta věc stojí, protože já nejsem zrovna Rothschild, víte? Máte štěstí, že ještě nemá ani čárový kód. No, takže asi vám ho prostě budu muset dát. Počkat, o co tady jde, co? Chcete snad, abych se vám tady svlíknul, protože to já nemám ve zvyku? Ale, no prosím vás. Proč to vlastně děláte? Protože hodní lidé občas trochu toho štěstí potřebují. Jo, to jo. Užijte si ho. Jasně. Ještě něco vám musím říct, Michael. Aha. Toto zboží se nedá vrátit. Proč bych měl chtít vracet něco, co jsem dostal zadarmo? Potřebuješ ty, rozhodně ne, ale sušenky potřebuješ, jasně. To jo, vyzkoušíme, co jsi dostal. Ne, páni, sám jsem si zapnul televizi, teda já jsem dobrý. Tak jsem to dětem řekla. No vážně? Vzali to velice rozumně, že nepojedeme na víkend pod stan. Skvělý. Můžou si pozvat na nás kamarády. No to je nápad. Děkuju ti. Bez vás, že to bereš takhle s klidem. Můžu se tě na něco zeptat? Ano. Až tohle všechno doděláš a bude z tebe velký šéf, myslíš, že na nás budeš mít víc času, nebo se ti to vymkne z rukou ještě víc? Zadrž, ano. Až se mi to podaří a budu velký šéf, milionář, tak co nejdřív seženu pár idiotů, jako jsem já, aby za mě udělali všechnu práci. A my s dětma si potom budeme dělat, co budeme chtít, jenom musíš být trpělivá. To na mě neskoušej. Já potřebuju, abys mě podpořila. Mám tě rád, jdeš si léno. Přemýšlej o tom, Michaele. Jo, určitě. A přestaň se spát sladkým, nebo budeš mít 200 kg. Jo. No tak, potichu, všichni ještě spí. Ty chceš zase ven? Co kdybys radši vojel kačera, co ty na to?
Nemohl bys vydržet ještě 5 minut a trochu stlumit to štěkání? Zřejmě, když se zkombinuje hodně syrupu proti kašli se sušenkama, je z toho LSD. Hele, říkal jsi, že potřebuješ vyvenčit. Teda tobě to dneska trvá, dělej! Máš určitě pravdu, ze začátku je každá plastika otravná. Ovšem, za půl roku budu mít takovej obličej a tělo, že ulovím každýho, koho budu chtít. Moje máma, jako vždycky povídá, takovej zákrok je moc riskantní. Kdyby si Samantha nechala zužit obličej, taky bych šílela. Já vím, ale je takovej až moc slovanský. Měla by si něco změnit. Je možný, že by byl třeba Michael víc doma. No, nazdar. Ahoj, Michael. Dneska vypadáš nějak sešle. Ahoj, Janine. Vypadáš nějak slovansky. Ty prostě závidíš, že si jdeme s Donou zacvičit a všichni chlapi nás tam budou balit. Michael ví, že myslím jenom na něj. Navždy má lásku. Nezlob se za ten včerejší. Miluju tě. Já tebe taky. Ježišmarja, to bych tak moc chtěla. Manžela, kterýho bych líbala, milovala a nalejvala mu šťávu. Vždyť už si 3 manžely podvedla a dokonce s jejich bratrama. Řekl bych, že si všem dala až dost šťávy. Tělesný šťávy. Nějak moc toho o mně víš. Neměla jsem chodit do toho pořadu Montella Williamse. I Montelu Williamsovi si připadala pěkně praštěná. Zoufale jsem tenkrát potřebovala společnost. Všichni mý manželé, úplně všichni mě emocionálně opustili. Chodili do práce a ty si spala s jejich nezaměstnanýma bratrama, jak nadržená fena. Michael, tak jenom se uklidni. Už jako malá jsem měla potíže se sebehodnocením. Měla jsem malého králíčka a ten králík mě taky opustil. I ten králík, ten mizerný králík. Nedívej se na mě! Co je na mě divnýho? Králíčku, králíčku. Nadhoz? Tady dlouhý odpál, výborně. A letí daleko. Houbran do pravého vnějšího pole pro Hideki Matsuiho. Promiň, co jsi to říkala? Má spoustu problémů, proč si na ně takhle zlej? Nevím, já nevím. Já už musím jít. Tak, hodnej robopes. A štěkat umí dokonce 6 jazykama. Ten je hezký. O hodně hezčí než ten váš debilní lidský pes. Hele, tati, viděl jsi toho novýho Kevinova psa? Jo, je nádhernej. Nádhernej? Má větší cenu než to vaše auto. Tak teď už nemá. Robopse. Dobrý den. No tak mluvte. To je nějaká reality show a vy jste moderátor. Morty, kde jsou kamery? Všechny jste do toho zapojil. I ten Sundance byl vážně dobrý. A... Tak, nazdar Ameriko, jen se směj, jsem idiot. Dono, ty se mě nepřej. Zrychleně. Nikdo se vám nesměje, Michael.
Vy jste přece chtěl univerzální ovladač, který ovládá váš svět. Jo, ale kdo pak teda ovládá můj tanec? Ne? Tančíme funk! Potřebuješ funk? Tančíme funk! Jo! Morty ho má taky rád. Michael, zmáčkněte menu. Na ovladači? Ne, asi menu v restauraci. Jistě, že na ovladači. Zas už působí ten sirup na kaše. Máme kluka. Co to je? Menu vašeho života. Můj život má taky komentář? Spousta zážitků. Jen zmáčknout. Zmáčknout. Tohle je minulé úterý. Michael se toho dne už nemohl dočkat oběda. To je James Earl Jones? James Earl často namlouvá komentáře. Jeho očekávání se brzy proměnilo ve zklamání, když zjistil, že mu Alice přinesla cheeseburger místo hamburgeru, což nechtěl. Cheeseburger? Říkal jsem hamburger. Tohle mi dělá pořád. Michael chtěl Alice požádat, aby sýr seškrábala, ale rozmyslel si to, protože se obával, že by mohla hamburger poplivat nebo nějak jinak poškodit. To bylo moudré, protože přesně to měla Alice v úmyslu. No to snad ne. Proradná. Pane bože. Co tu ještě máme? Výroba? Jen zmáčknout. Psychedelický, kde to jsme? To má být jako porno, nebo co? To jsou moji rodiče? Právě vás dělají. Úplně jako králíci. Přepněte to! Jak to funguje? Nic nevidím. Co se stalo? Co? Podlaha je taková vlhká, kluzká. To je příjemný na nohy. Koukněte. Zmáčknul jste přehrávání dopředu. Jsme nejspíš nějakou dobu po vašem početí. Tak fajn, výborně, paní Newmanová. Ne! Jsme v matčině dělozné! Ještě jedno zatačte. Holčička! Holčička! Je to holčička, moc ti děkuji. Počkejte. Co? Nezlobte se, možná je to kluk. Co chcete říct tím možná? Tohle je možná penis. Jaký možná? To je penis, můj penis. Můžu se podívat? Možná? Můžete ho přijít. Tak co? To je mrňavej šmekl. Jo? My máme kluka. My máme kluka. Vaše matka musí mít nejspíš nadpřirozený zrak, protože já jsem nic neviděl. Jo, ha, ha, ha. Tak vypadnem. Tak nad tím přemýšlím. Můžu znovu prožít jakoukoliv část svého života. To je úžasný. Co se stalo? Pro boha, co jsem to udělal? Haló, co s váma, člověče? Mám vás. Jako bych z toho nebyli tak vedle. To nic. Představte si čas a místo. Zmáčkněte a jste tam. Čas a místo. Čas a místo. No tohle, jezero Winnipeg, holky. To jsem já v tom dresu Jets. Do toho, Majku, do toho! Čikula. Díky. Michael, večeře je skoro hotová. Jestli chceš, pozví i kamarády. No, nechtěli byste si někdo dát u nás večeři? Nebo se nejme v našem přívěsu a budeme koukat na televizi? Jo, na televizi! To je ponižující. Mami, proč vlastně nemáme taky přívěs jako všichni ostatní? Díky, tomu říkáš táboření? Co pak se můžeš přiblížit k přírodě v takový plechovce? A je zábavnější, když se v noci musíme navzájem řát. No to teda jo. Počkej, koláče až pak. Ale já mám hlad. Souhlasím, Michael. Víš, jaký já mám hlad? Mám takovej hlad, že s nimi tohle. Jo, tady začal ten trik se čtvrťákem. Jak to
to udělal? Ale to je taková mince, co se dá koupit v obchodě. Nemohl jsem mu říct, že to vím. To je od vás hezké. No, už musím do práce, tak zmáčkni teplej. Páni. Je to velice účinná věc. Opatrně s ní. Dobře. Kdo vůbec jste? Vy víte, kdo jsem. Morty? Když budete něco chtít, zavolejte. Ne, Lindo, tu soutěž o nejkrásnější nohy vyhrála Stace. Chtěl jste se mnou mluvit? Michael, za chvíli jedu do Hamptons, takže na vás velmi spoléhám. Ten hotelový projekt je velká ryba. Jestli to zmáknete, tak budeme kamarádi. A tak fajn, děkuju. Když to ale zvoráte, bude z vás zase poslíček. Rimre volala Dennis, že musí na odvykací kůru, takže s váma nemůže jet. To mám být 4. července sám? Jestli potřebujete dámskou společnost, manželka má přítelkyni Jenny. Ta teda je. Ano? Jaká je? No, jak bych to řekl? No, je vždycky při chuti. Promiňte, nezlobte se, že ruším, ale je to dost důležité. Jasně, můžu jít na záchod? Jděte na záchod! Děkuji vám. Hele, to seš fakt tak nemožnej. Nejsem. Ahoj, tati. Tak co, trénuješ chytání? Spíš bych řekl padání, protože Ben nechytil ještě ani jeden míč. Kruci! Aha. Au! Za to ty seš úplná hvězda, Oudojové. Mám tě rád? Já tebe taky, tati. Mami! Ne, já vím. Říkala jsem si, že ji asi vyřadí, ale viděla jsi tu její kabelku Kate Spade? A počkej, Trudy, musím jít pozdravit tvýho syna. Pozvala jsem rodiče na večeři. Vážně, to je skvělý. Určitě rádi přijdou, když tu mají děti kamarády. Fajn, bezvadný. Ano, uvidíme se později. Zatím, ahoj. To tě snad nezabije, když povečeříš s rodičema. Já vím, ale dneska musím sestavit celý model. Jsem velitelka! No tak. Tak tohle celý večer nevydržím. Proč bych měl? Jo, můžu přeskočit kapitoly. To je rodina. Fajn, přeskočíme večeři. Dál? Dál? Všichni už dojedli, kromě tebe. Honem. Můžeš toho už nechat? Na tátu v trik se čtvrťákem, už se těším, jak ho neuvidím. Konečně jsem tady sám. Tak, půjdu na to, abych se stal partnerem. A jdeme na to. Michael? Jo? Nechceme tě rušit. Odcházíme. Dík za skvělý večer. Líbil se vám? No hlavně, že jsme si to užili. Víte, že jo. Dobrou noc, Zlato. Ten můj šmekl je už přece jen větší. A jen abyste věděli. Zmenšit už se ani nemohl. Jo. Vypadal jako malej tikťak. No, tak pojďte, osvěžte si dech. Tak ahoj. Měj ahoj se. A dobrou noc. Vynikající večeře. Tak vidíš. Bylo to tak hrozný? Blázníš? Skvělý. To jsem ráda. Mohl bys na ně 10 minut dohlídnout? Nemůžeš to udělat ty, mám tolik práce. Jo, tak ty máš tolik práce. Mě čekají strašidelné pohádky, hry, nádobí a pak musím přišít hlavu Kačerovi a opravit mu zadek. To máš dobrý. Kéž bych tak měl čas na tolik věcí. Nech už toho, Michael.
Seš dospělej, tak si stanov priority. Žádám 10 minut. Nechci po tobě celý den. Tolik toho dělat nemusíš. Chci po tobě tak moc, takový dohadování. Přeskočil jsem celou hádku. Oh, jo. Lásko? Ano. Nemůžu spát. Nemůžeš? Mrzí mě, že se pořád tak hádáme. Já vím, nebuď smutná, ano. Choval jsem se příšer. Ty seš cvok. Miluju tě. Já tebe taky. Ano, a navíc hezky voníš. Nech toho, uslyší nás děti. Ale neuslyší, no tak. Dobře, tak mě hezky hlaď, ale potichu. Mám spoustu práce, můžem jít rovnou na věc? Ne, nemůžem, miláčku, no tak. Já prostě nic novýho nevymyslím, je to pořád to samý. Vzpomeň si na minulé a bude to. To nebylo špatný, no tak. Tak jo. Můžeš být Sundance a já budu Kačer. Jo? Ale nejdřív mě musíš hladit. Jo, víš, že tě hladím moc rád. Hladíme. To je příjemný. A jo, jo. Hotovo? Ty možná. Nechtěl jsem, aby to bylo takhle rychle. To rozhodně nejseš sám. Jo, příště to bude lepší. Díky. Na zítra jsme domluvení. Jak to myslíš zítra? Při večeři. Říkal jsi, že zítra půjdeme vybrat tátovi dárek. Tátovi dárek? Jasně, to jsem řekl, takže půjdeme. Dobře. Chtěla bys ještě pohledit? Ale běž pryč. Jo, jasně, tak jo. S chutí do práce. Halo, Morty, Michael Newman. Můžu se vás na něco zeptat? Počkejte, někdo zrovna klepe. Nazdar, Michaele. Pšš, kde jste se to vzal? Ale tohle vědět nechcete. Můžeme se jít projít? Jistě. Je to jednoduché. Přepnul jste totiž na autopilota. Na autopilota? To se stane, když to pustíte zrychleně. Aha. Předvedu vám to. Prosím. Jo. No, to jste vy. Jedete na autopilota. Mm-hmm. Svítí se, ale nikdo není doma. Mm-hmm. Ovladač umožní, abyste byl duchem nepřítomen, ale vaše tělo tady zůstane. Mm-hmm. Zítra v poledne bychom měli jít vybrat tátovi dárek. To je nápad. Ona to opravdu řekla. Takže mluvím jako ze setrvačnosti? Ano, i když nebudete hvězdou večírku. Každý občas přepne na autopilota. Rozdíl je ovšem v tom, že vy máte šikovný ovladač, abyste si sám určil správný čas. To je úžasná věc. A mimochodem, vaše žena je prostě nádherná. No to je, víte. Krásná tvář, pevná, přitažlivá postava. Je vám něco? Neskutečné. A co jako? Že miluje takového šlaba. Já, že jsem šlap? No. Ani bych neřekl. Tady vidím pohlednýho chlápka. Chcete vidět, jaký jsem byl divo? Třeba. Jo? Takže jdeme na to. Podíváme se na pár holek, který jsem měl ještě před Donou. To je muž nebo žena? To je žena. Co to má být? Enable Planet? Dost. Ano. Někdy je lepší nechat vzpomínky jen ve své hlavě. Teď už to vím, Morty. Dobrou noc, díky. Dobrou, Michaele. Jsem nemocnej, ať se vzbudím, až mi bude líp. Michaele, miláčku, vstávej, jdeš pozdě do práce. Co? To už je pondělí? Co?
Žádný Heleny? Vynechal jsem celý nachlazení. Moc krát díky. Miluju tě. Už žádnej aspirin. Nevzpomínám si, že bych byl přes víkend pracoval. Ale jak vidím, tak jo. Neteče nám teplá voda. Cože? Musím se osprchovat. No, tak to ti ale umrzne zadek. To nevadí. Jo, koukněte. Osprchovaný, oblečený a sexy. To se mi... Ty jsi kouřil krek, tati. Dívej se na televizi a mějte se tu s mámou dobře, jo? Jo, buď tady hodno. Jíš koláče jako tvůj fotřík. Měj se, kámo. Tati? Ano, pane? Budeš zase muset pracovat až do noci? No, bohužel ano. A nemůžeme ti nějak pomoct? Brzy se stanu partnerem a budu navrhovat spoustu domů, takže kdyby vás něco napadlo, nakreslete mi to. Jasně! Bezvadný. Já vezmu papíry. A já pastelky. Mohl bys přestat kecat a spravit to? Everyone's watching to see what you do. Jseš fakt frajer, jo? Jo. Zácpy, zácpy, už žádný zácpy. To je ono, to se mi líbí, jo. Vypadáš nějak bledě, něco s tím provedem. Jo, tak teď jsi celý žlutej, odkurděj, já, kapitáne. Nesmíte rozčílit Halka. Nebude se vám líbit, až se naštve. No to je Barney. Mám tě rád, ty zas mě, ty kozatá běžkyně. Dobře, teď ti najdeme ten opálený odstín. To je ono, to je ono. Jako Julio Iglesias. Pěkný. Sluší vám to, pane Newman. Vážně, vřele díky, Judy. Hotovo? Hotovo. Jestli jsem to dodělal, tady to máme. Podívej. To je úžasný, Michael. Jo, hlavně ta řeka v hale. Mm-hmm. Řekl bych, že to není špatný. Jak to, že jste se stačil i opálit? Prostě jsem to všechno stačil. Všechno to stačil. Prosím o klid, přátelé. Dneska budeme mluvit o sexuálním obtěžování. Tak, obětí se může stát každý z vás. Modrý límeček, bílý límeček, žena, muž... I coura z kanceláře. O, nechci samozřejmě nikoho jmenovat. Stacy. Dále. Sexuální obtěžování se může projevit různě. Víte, to, co... Někomu připadá veselé, může být pro jiného urážlivé. Dovolte, abych vám dal příklad ze života. Stalo se to totiž mně. Jednou jsem... Takhle řekl, chceš povýšit? Pojď mě potěšit. Tím jsem se vlastně dopustil sexuálního obtěžování. Veselého sexuálního obtěžování. Dále existuje homosexuální obtěžování. To je třeba, když přijde jeden chlap k druhému a řekne mu něco drzého. To, co děláte doma... Sus propios dormitorios o en algún baño público. A mí no me importa. ¡Oigan esto! ¿Problema, Miguel? ¡No! ¡Proceda! ¡Usted realmente es el profesor fabuloso! Oh, ¿ahora qué estoy haciendo? ¿Pues qué? Nada. Yo... Pokračujte. Nevím přesně, jak vy, Američani, ale za sebe můžu prohlásit, že Ichiro je rozhodně ze všech nejlepší. Ano, je výborný, ale ani Matsui člověka nikdy nesklame. O, Matsui. Když máte Ichiro i Matsui tak rádi, tak si dáme oboje.
Já s ním cokoliv. Domluvte nás prosím na moment. Samozřejmě, pane Matsu. Uvidíme se za chvíli. Ichiro a Matsui jsou hráči baseballu. Urazil jste jejich národní hrdiny. Hned si půjdu na záchod podřezat žíly. Počkám tady. Dobře. Ty pitomci jsou tak nudní, mám chuť vzít meč a useknout si vlastní péro. A ten projekt hotelu? Příšernej. Nejspíš viděl nějaký pořad o asijské architektuře. Čemu nám je debilní řeka v hale? Radši další pokoje, ať máme víc prachu. Najezte se co nejrychleji, ať můžeme co nejdřív odejít na alkoholový žele do nejlepšího amerického podniku TGI Fridays. TGI Fridays! Tak, Michael, zachraňte nás. Hned jdu na to. Než si objednáme, díval jsem se znovu na ten projekt. Víte, teď, když jsem vás líp poznal, napadlo mě, že to není pro vás to pravé. Fakt ne, můžeme ho rovnou vyhodit, co říkáte? Aby byla řeka v hale, co je to za blbej nápad? Tu stavbu musíme zjednodušit. Vykašleme se na detaily a zvýšíme příjmy. A o to především jde, o zisk. Chci po vás jediné, vaši přízeň a důvěru. Ať můžeme vypadnout z téhle díry a zajít do TGI Fridays na pár alkoholových želé, až z toho tady ten vrhne. Sakra, jo! Přesně, tak jsem si to představoval. Ano, ano, ano! Král se vrací! Halo, halo! Jak můžete spát, když víte, že jsem vám přinesl dárky? Vážně? Co je to? Co je to? No, když se mnou se běhnete dolů, tak to zjistíte. Už to! Lásko, hybni svým sladkým zadkem a pojď taky, honem, honem! Co vy na to? Paráda, nonle! Jo. To musel stát nyní milion dolarů! Ale to jsou teď jen drobný. Zasloužíte si to nejlepší a to taky dostanete, jasný? Co se děje? No, kdo pak to přišel? Chcete se projet na kole? Jo! Tak si je vemte ven. Zbuďte Oudojlovi, ať vidí, co máte. Juhu! Skvělý! To jsou nejkrásnější kola na celém světě! Kevin Oudojl se z toho posere! A tady něco pro moji krásnou ženu. No teda? Kolo to není, ale mohlo by se ti to líbit. Doufám. Michael, to jo, je nádherná. Fakt, mluvila si o ní s mámou. Moc se mi líbí. A sluší ti, zlato. No a já jsem si koupil slavnostní doutníky. Proč ne? A co to slavíme? To, že to slavíme? Jsme zdraví, máme skvělý děti a já jsem Aimrův nejnovější partner. Pane bože, to nemyslíš vážně, byla jo. Já věděl, že to budeš vedle. Je báječný, miluju tě. To já jsem získal tu zakázku od Matsuhity. Úžasný, já věděla, že bude skvělej den. Ráno totiž hráli naši písničku. Naši písničku? Lásko, tu, při který jsme si dali první pusu. Aha. No tak, ty jenom žertuješ, viď? Naší písničku? No to víš, že znám naší písničku. To je... jak se sakra jmenuje? Tady to poznávám. No a proboha, Wolverinův přitroublej bratranec. No ale ty, páni, tak na tebe asi nemá, co? Chvíle pro první pusu. No já ty vzkazy. Jemně, brácho. Budeš mě mít rád i zítra. Podívej se na ní. Co pak bude dál? Víš, jak odpovědět? Jasně, dotáhni to do konce. Jo. Navždy, má lásko. Ona si říká, ty vousy líbat nechci. V žádném případě, to by bolelo. Počkat. Tak vidí. Jo, jmene, do toho. Jo. You know I'm such a fool for you. Dano! Dano, ježišmarja! Já jsem tak nadržená! Oh, bože, já teda ne, a honem pryč.
Linger od Cranberries. Při naší první puse hráli tuhle písničku a v tom růžovém svetříku si vypadala překrásně. Pamatuješ si, co jsem měla na sobě? Samozřejmě, i co měla na sobě Janine, vyděsila mě. No jo. Miluju tě. Já tebe taky. I'm gonna live till I die. I'm gonna laugh. Dobrý den, pane Newmane. Pan Amer. Moje nová hvězda. Blahopřeju. Posaďte se. Ale jistě. Jsem trochu unavený. Včera v noci jsme to s rodinkou trochu oslavovali. Včera večer jste teda opravdu zaválel, co? Vy jste byl taky dobrý. Sestavte konstrukční plán. Jestli o dva cuhity získáme rozhodující objem prací, budete novým partnerem. Já jsem myslel, že tím už jsem. Ne tak rychle, kovboji. Řekl jsem, získejte bacuhitu a povýšíte. Nemyslel jsem ovšem hned teď. Jenomže já už jsem to řekl manželce. Utratil jsem peníze, který nemám. Ty konstrukční plány mi budou trvat měsíce. Radši, abyste začal. Najednou mě rozbolela hlava. Jako kdyby do mě vrazil vlak. Já teda nic neviděl. Chtěl jsem vám říct, strávil jsem s tou vaší Janine víkend. Doufám, že teď šuká tvýho bratra Magore jeden nafoukanej. Ne, ještě zbylo. Takže čím dřív se pustíte do práce, čím dřív to bude chutné jako hovno. Vážně? Stacy, dala jste mi do oběda hovno? No tak já už půjdu, pane. Stacy! Zvážil jste pořádně následky toho, o čem uvažujete, že byste udělal? Jo. Myslíte, že to nemám dělat? Je to váš život. Co provedete s ovladačem, je na vás, Michaele. Já vím, ale co má být? Jedná se mi jen o pár měsíců. Když je rychle projedu, o co přijdu? O 30 hádek a jedno ostříhání? Vzpomínáte na toho skřítka? Co? Na toho z reklamy na lupínky. Jsou kouzelně dobré, tohle? Ano, tohle. Neustále hledá hrnec zlata na konci duhy. Ale když tam dojde, na sklonku dne, jsou tam jen lupínky. Michaele? Ano. Tak vy jste tu metaforu nepochopil. Neudělám to, stačí. Lucina. Tati? No? Už máme pár náčrtků. Teď na to nemám čas. Třeba to pak budeš mít dřív hotový. Tak mám si to prohlídnout? No, ukaž. Strop je moc vysoko, chodba moc úzká, umístění schodu je nesmyslný. Z čeho jako je tenhle pokoj? Z pici. No, tak to je blbost. Další, z čeho je ten tvůj? Z okurek. Ale prosím tě, nebuď jak malá. Michaele, zbláznil jsi se. Vždyť je mu teprve 7, když chce mít pokoj z pici, tak proč ne? Jo, jenomže jednou vyroste a bude muset slítnout dolů na zem. Hej, Benito! V životě musíš jenom umět leštit kliky, držet se při zdi, abys vydělal šéfovi balík a mohl doufat, že ti hodí smradlavou kost. Chápeš? Ano, tati. Amer s tebe partnera neudělal, viď? Miláčku, to je mi líto. Ale my to nějak zvládneme, uvidíš. Ježišmarja, pořád jenom něco zvládáme. Kdy už to skončí? Pěknej, co? Široký postele, vybavená kuchyň, oddělená sprcha a hlavně má domácí kino.
Proč mi pořád tak ubližuješ? Jednou ti to pořádně oplatí. Michael, to jsem nevěděla, že kouříš doutníky. Teď je pravá chvíle. Ne, Katy, ten není můj. Vzal jsem ho tady Kevinovi. No jo, kouřil jako komín. Ne, nekouřil. Myslím, že cítím i marihuanu. Kevine, okamžitě se seber a koukej mazat domů. Nesnáším vás. Seš hluchej, dělej. A ti to nemusím říkat po druhý. Nemáš hulit, kamaráde. Ne, ty mazat do nic. Ne, ale já to kolo nechci vrátit. Musíme, Zlato. Jenomže táta nám ty kola dá. Já, ale táta má bohužel potíže v práci a proto ty kola musíme hned vrátit. Jenomže já už jsem řekl Kevinovi, že mám skvělý nový kolo. Přetřeme moje starý kolo, aby vypadalo jako nový. To je holčičí kolo. Všichni děti by se mi smály. Chci si nechat to svoje. Tohle už nevydržím. Přetoč mě do doby mýho povýšení. Připijeme Michaelu Newmanovi, nejlepšímu partnerovi, jakého jsem si mohl kdy přát. Ať žije! Děkuju vám všem i za svou rodinu. A budu pracovat co nejlépe a nesklamu vás, to slibuju. Na zdraví! To je skvělý, děkuju. Jak se cítíte, pracante? Je mi úžasně, pane. Však jste si to zasloužil, nejen kvůli Vacuhitovi, ale i za to, že jste za mě zaskočil, když teď nemám tolik času kvůli jisté dámy. Ahoj, králíčku. Děláte si legraci, vy spolu chodíte už pár měsíců? No, na ní je to fakt výkon. Ne, prvních pár měsíců bylo v pohodě. Náročný to bylo až tak po jednom roce. To jak strávila jeden víkend s mým bratrem na Kabu. To nám zkomplikovalo situaci, ale pomohl nám to vyřešit doktor Bergman, viď? A jak mu to jde s vámi a s Donou? Doktor Bergman? A co tím chcete říct? Miláčku, do toho nám nic není. Ať se Michael v klidu vychutnává sláv. Na zdraví. Je do toho, parťáku. To mě ten parchant povýšil až za rok. Co mi ještě uteklo? Sakra. Potřebujete něco, pane Newmane? Kdo jste? Kirsten, vaše asistentka. Co se stalo s Alice? Je v účtárně, nezvládala pracovní dobu. A je radši, když jí teď říkáme Elene, vzpomínáte? Ne! Kdo je sakra doktor Bergman? Mám pocit, že se Michael vůbec nesnaží, aby mě vnímal. Ne, já bych chtěl, jenže jedu na autopilota. Jedu na autopilota. Spíš autozombi. Výborně, Dono. Výborně, Dono? Michael, jen klid. Co je to za chytráka? Proč to nemůžem probrat spolu? Protože s tebou se mluvit nedá. No, skoro nikdy nejseš doma. A když seš, tak jen sedíš a koukáš do blba. Dono, jedu na autopilota. Tohle nikam nevede. Co mě sakra chceš? Takhle je to vždycky. Zase zvedne ten svůj mobil. Co je? Já se toho ovladače ani nedotk. To se budeš dívat při jídle na televizi? Je, můžeme. Samanto, andílku můj. No ne, ty máš ale dlouhý vlasy a ty jsi vyrostbene pod sem. Dneska nebudu pracovat. Budeme se dívat na dračí pohádky. Co vy na to? Dračí pohádky jsou pro malý, tati. Já chci vidět kriminálku. Jo, Las Vegas. Ten dílek, kde se najde ruka tý paní. Co se to stalo? To mi utekly všechny dračí pohádky? Bože! Počkej, no tak... Hej, co to děláš? Pojď sem, vrátíš mi ten perník. Pojď jeden mizerný trpo. Křič na Buráka jen proto, že našel tvoje perníky. Kde je Burák, kde je Sanden? O Sandensovi nemluv, ještě nedávno brečeli. Kvůli čemu, proč, co se stalo? On umřel? Ne, ale ne. Ten bláznivý chlupáč, to snad ne. Táta to v sobě dlouho držel. Byl to ten nejlepší pes. Teprve teď to na něj dalo. Mám tě rád, Sandensi. Jednou večer, když jsem měl kačer na hlavu, se mi snažil ošukat nohu a já mu to nedovolil, ale měl jsem to udělat a teď je mi to líto a jsem takový blbec. To nic. Proč? Proč? Co jsem to provedl? Miluju tě. Miluješ mě ještě? Michael, bylo to
jsem celá zmatená. Ne, nezměním se, ano, polepším se, uvidíš, neopouštěj mě, nebudu tolik pracovat, ano, budu s tebou, neopouštěj mě. Pane, jo, kačer se z toho zármutku brzo vzpamatoval. Je to trochu zvrácený, ale docela mě to vzrušuje. No tak si dáme pusu a jdeme na to. Ne! Já za to nemůžu! Samo se to zapnulo, já se to ani nedotknu. No, jo, ani trochu. Ano. Co to? Lásko, co se to tam děje? Je to nic, já jen tady byla myš, zabil jsem jí. Je mrtvá, ale ještě předtím rozbila stůl. Kde jste se tady vzal? Měl jsem pocit, že se mnou chcete mluvit. Děsí mě to, ten ovladač je asi nějaký rozbitej, protože se úplně sám přetáčí. Nemůžete říct, že by špatně fungoval, využívá paměť k tomu, aby provedl, čemu dáváte přednost. To si jako o mě všechno pamatuje? Je to převratné zařízení, jako Diga. Můžete mu říkat Biga. Jednou jsem dal sex zrychleně, ale nechci ho přeskakovat, mám rád, sex je skvělej. Opravte mě, jestli se mýlím. Ale projel jste zrychleně celý rok a to je spousta sexu. Když to sečteme, to máme dohromady asi tak půl hodiny. Ne, to je jako všechno, co jsem zrychlil, teď bude probíhat zrychleně. Zřejmě ano, žádné sprchování, žádná doprava, žádné hádky, ani žádné nemoci. To je špatný, moc špatný. Vemte si to zpátky, chci deaktivovat, ale... končím. No tak. Děkuju, ale já... Já. Vy, tak to ne. Nebuďte takovej. Pěkný klobouk. Ne. Rozměř si, běž ode mě pryč. Já tě nechci, nech mě bejt. To je přepadení? Nebo jste jen spokojený? Jo, tak já se svlíknu. Na vašem místě bych to nedělal. Pak už bývá jen jedno místo, odkud může vykouknout. Ale ne, já ho nechci. No tak. Já říkal, že ovladač se nedá vrátit zpátky. Morty, vemte si ho, jo? Tak zase někdy nashledanou. Nedělejte to. No tak, Morty, jak mu mám zabránit v tom zrychlování? Ne. Miláčku. No? Chceš jít do sprchy první? Jo. Yeah. Ne, nemůžu se sprchovat, protože bych se přetočil. A kdybych se přetočil, kdo ví, kam až by to bylo. Já prostě, co tohle? Jednoduše jako na divokém západě. Tak, Dono, hrozně moc bych ti chtěl říct, co se děje, ale mohli bychom se přitom pohádat a to nemůžeme, protože pak a už bych frčel. Včera večer jsem se ten problém snažil vyřešit, div jsem ho neměl v prdeli. Takže teď jdu do práce, zkusím něco vymyslet. Půjdeš do práce v župě? Šš, lásko, říkal jsem ti, že se nesmíme hádat. Ty máš pravdu, já ne, jako vždycky. Chceš pusu? Jo, dej mi pusu. Vlastně pusu ti nemůžu. Můžu dát, protože by to mohlo vést k něčemu jinému a pak šup, další 3 minuty jsou v háji. Ty jsi zklamaná a já se usmívám jak idiot. Chci s tebou být každičkou vteřinu a právě proto musím odejít. Tak se měj hezky. A tak Michael opět nechává Donu v posteli zmatenou a neuspokojenou. Drž hubu, James Earl Jones! Ne, ty drž hubu, ty chytrák. Je tu. Jste první den mým partnerem a přijdete si do práce v županu? No, já...
Ano, ano, Johne, mám pocit, že bychom měli přestat plýtvat energii na to, abychom si tu lezli do zadku a hlídali, kdo má lepší oblek. Armani, Calvin Klein, vždyť je to jedno, co se soustředit na to nejdůležitější, na práci. V životě jsem neslyšel něco tak bláznivého. Ale máte sakra pravdu. Zásadní změna. Jsem svobodnější. Jo, a ty kalhoty si nechte. O, sexuální obtěžování. Jo. Když jsme u zásadních změn, o něčem, vlastně o někom bych s vámi potřeboval nutně mluvit. O Janine. Všechno v pohodě? Michael, s Janine jsme se rozhodli, že zvolníme a přestěhujeme se do Maroka. Do Maroka? Do Maroka. Tak jo. Eric Lamensov obstará moje běžné povinnosti a po vás chci, abyste stanul na jeho místě. Ale Eric Lamensov je ředitelem celé mezinárodní pobočky a já vaším partnerem jsem jen den. No a na cokoliv jste sáhl, se proměnilo ve zlato. Vůbec bych se nedivil, kdybyste se jednou stal prezidentem společnosti. No, to bych moc rád, ale... Ne, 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 já nechci povýšit. Ne! Michael, máte telefonní hovor. Michael Newman. No, tlouštíku, před 10 lety si mi řekl, že bys chtěl vést společnost. Dobrá zpráva, Eric Lamensov se právě zabil. Takže radši přestaň jíst nezdravě, předsedo, nebo dopadneš úplně stejně. Vytahujeme virtuální roletu. 10 let, horší už to snad být ani nemůže. Proboha, já jsem tlustý! To je hrozný! Co to je? To jsou kozy? Já mám výstavní kozy? Co je tohle? Proboha, ne! Já chci domů! A nyní zprávy. Je 5. února 2017. Britney Spears porodila 23. dítě a otec Kevin Federline, který uvažuje, že začne pracovat. A dále. Michael Jackson, první člověk, který se nechal naklonovat, obvinil sám sebe z obtěžování. Dono? Dono? Co byste rád? Ahoj, tati. Ahoj, tati? Bene. To jsi ty? Ty jsi ale stůl, jsi hrozně veliký. No ty mi máš tak akorát co říkat, ty, Bčko jedna. To mi tak přidá na sebe vědomí. Kdyby si se mnou chodil někam cvičit, nepletli by si mě lidi s Rosie O'Donnellovou. No tak, zatraceně. A hned mi vrať ty perníky. Jsi tak zlej. Tati, můžeš přestat hulákat, je to fakt trapný. To je moje dcera. Mami, já jdu k Derekovi. To jsi ty, Samantha? Od kdy máš prsa? Od té doby, co ty, tati? No, tak už můžu jít. No tak počkat, kdo je to ten Derek? Kdo? Můj kluk. Největší frajer na škole, to nevíš? No on mu zmizí usměv, až mu jednu vrazím. A teď běž nahoru a obleč si něco normálního. Proč jsi na mě takovej? Běž nahoru hned! A umej si laskavě ty šminky! Jo! Burák už taky umřel. Tenhle to všechno nechává na kačerovi. Dohno! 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 Já mám takový strach. Kyťuk? Ahoj, miláčku. Ahoj. Ahoj. Co se to tu děje? Dáme si spolu horkou čokoládu. Chceš taky přinést? Ty mě podvádíš? Tady s bělým mořským vocasem?
Ale no tak, to už jsme si vyjasnili. No jasně, to už jsme si vyjasnili, o nic nejde. Ty jen o to, že nemáš chodit s manželkou. Michael, pus ho, slyšíš, to byl tvůj nápad, že se pustil. Tak se nás. Nech mě bejt, ty jsi tvoje ostroje. Vypadni, ne, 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 ne. 10 let a ty jsi to nedodělal? Morty! Proč mi tohle děláš? Udělal jsi to přece sám, Michael. Ne, nechci promarnit všechen čas. Nechci ztratit Donu. Ovladač se řídí tvým chováním. Když ses rozhodoval mezi prací a domovem, práce vyhrála. Ne, to není pravda. Lži své ženě, lži sám sobě. Ale ovladači lhát nemůžeš. Ovladač nepodvedeš, takže to, co se stalo, už nemůžeš změnit. Ale jsi ještě mladý. Mladý a tlustý. Třeba se k tobě Dona vrátí. No to teda zkusím. Jen do toho, tlouštíku. Věděl jsem, co jsi dělal s tím kačerem. Dost dobrý. Fakt přijde. Za chvíli to pocítíš. Prosím. Prosím, přečti si ten vzkaz. Návidím tě, nenávidím tě, nenávidím tě, Michael, jsi vzhůru. Michael, miláčku, jsi vzhůru. Dana? Kam zmizely mý špeky? Oh, tak to byl jenom sen? Jenom hrozný sen. Zdálo se ti něco ošklivýho. Že mě povalila na zem rozduřená bestie. Chlupáč je zázračný pes. Kdyby tě neschodil na zem, kde se zbouh do hlavy, nedělali by ti CT a nezjistili by ti rakovinu. Já mám rakovinu? Ne, měl jsi rakovinu. Jsi jediný, kdo při chemoterapii přibral a to zřejmě způsobilo ten infarkt. Infarkt? Myslela jsem, že morfium už ti nedávají. Nediv se, od toho úrazu hlavy si nebyl jediný den úplně zdravý. Kdy přesně jsem si zranil tu hlavu? Kdy to bylo? Tak před 6 lety? Co, 6 let? Ne, ne, přeskočil jsem nemoci. Půjdu jim říct, aby ti snížili dávky léku. Dono, nechoď pryč. Ne. No, co to je? Na to, že je to 3. liposukce, to není špatný. To... Asi to bude chtít ještě jednu operaci. Vypadá to jako jazyk. Když líže. Hele, už musím jít. Byl už na mě čeká dole. Byl? Jseš furt s tím slizkým úhořem? Kam zmizelo to naše navždy má lásko? Navždy má lásko? Víš, Michael, jenom kvůli našim dětem se s tebou snažím vycházet po dobrém. Chci, abychom zůstali přátelé, ale to nepůjde, pokud nemůžeš přestat s tím plácáním. To je moje plácačka, můžu si s ní dělat, co chci! Skončil jsi? Hele, Bill je můj manžel. Smiř se s tím a teď už vážně musím jít. Manžel? Dono! Ne! Dono! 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 Vítáme vás ve společnosti Newman Architect. Stavíme lepší svět pro všechny. Získali jsme cenu Architekt roku 2008. Takže se ti všechno splnilo, ty troubo. Tati! Ahoj, jak se cítíš? Teda, Bene! To mě podrž. Co je? Obličej, hubenej obličej. Určitě už se holíš, víš? No. Tlustej zadek je pryč, co se stalo? Jasně. To je skvělý. Zadek? Co kdybychom to probrali u mě v kanceláři? To je kancelář? Aha. Jsi architekt. Jak je tohle možný? Máma říkala, že jsi pořád zmatený. Ne. Cítím se ohromně. Ta váha, jak jsi to dokázal? Drasticky, jako tvůj fotřík? Máš taky plácačku, co? Chceš jít? Ne, jen trénuju s Billem. 5x týdně, tak jako vždycky. Páne, jo. Oho. To je kočka. Blondýna, velký rty,
A ty kozy, to je tvoje holka? Ne, tvoje dcera, Samantha. Ale no jistě. A proto na ní musíš dohlídnout, aby se jí nedotkl nikdo jiný než ty. Tati, musím se připravit na poradu. No jistě, jistě, samozřejmě, už tě tu nechám v klidu. Měli bychom se vídat častěji, my všichni. Zajdem na zmrzlinu, co myslíš? Máma by asi nepřišla, ale ty, Samantha, děda, babička, to by bylo hezký, ne? Já věděl, že nejseš ve svý kůži. Tati, sedni si, já ti naleju vodu, dobře? Proč musíme sedět? Tu máš, tati, napij se. No jistě, napij se. Tak, už jsem se napil. Co se děje? Děda umřel, tati. Je to docela dlouho. Ne. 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 To neříkej. Kde jsem byl? Ty brečíš? Co se stalo? Nic. Byl prostě starý, tak to chodí. Narodíš se, žiješ a umřeš. Ale já už musím jít. Kde pak? Počkej. Suzy, posuň mi tu poradu. Ne, běž tam. Proč vlastně brečíš? Já jsem roztřesený po té operaci. Taky mě rozbrečíš. Počkej. Vždyť nemusíš nikam chodit. Vypadáš dobře. Já to zvládnu. Ahoj. Nemůžete tam přenést. Přenést kam? Do chvíle, kdy zemřel. Nebyl jsi tam. Ovšem, že ne. A co do chvíle, kdy jsem ho viděl naposled? Ahoj, tati. Nezlob se, že tě otravuju. Podíval bys se ještě jednou na to nákupní středisko? Tohle je levnější. Ale když se na to koukneš, tohle je takový přirozeně estetičtější. Levnější, jak jsem řekl. A teď mě nech dopsat ten mail. Jo, máš pravdu, tati. Nemá pravdu, jsi šmuk, podívej se na to. Nazdárek. Ahoj, dědo. Pane bože. Z tebe je ale pěkný chlap. Ty, Michael, dostal jsem báječný nápad. Tvoje matka jde hrát kanastu s kamarádkama. No taková příležitost. Tak si uděláme s tebou a s Benem pořádnou pánskou jízdu. Nemůžu. Jak nemůžu? Někdy jíst musíš. Vyrazíme ven pískat na hezký holky. Tak tohle beru. Vidíš, bere to. Nevím, co to je, ale bere to. No tak, prosím. Tohle na mě neskoušej. Něco ti navrhnu. Když přijdeš, ukážu ti kouzlo se čtvrťákem. Tak se na něj podívej! Prozradím ti tajemství. Ne, tati. Co pak ty nechceš vědět? Ale já znám ten blbej trik odjakživa. Můžeš mě nechat pracovat. Odjakživa? Jseš ubohej. No dobře. Promiň, že jsem ti sem vpadnul. Mám tě rád, synu. Ahoj, dědo, mám tě rád. Tati. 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 Mám tě rád, synu. Mám tě rád, synu. Mám tě rád, synu.
taky tě mám rád, tati. Stýská se mi. Ty to víš. S Bohem. To s otcem je mi líto. Vůbec se mi nechtělo ho odtud odnášet. Jak jako odnášet? Já jsem anděl, Michael. Anděl? Myslel jsem, že anděle mají lidem pomáhat. Já jsem anděl smrti. Tvému otci vypršel čas. Ty hajzle. Nech mě bejt, už jsi sužil dost, odnes mě někam, kde je hezky. A teď, vážení, vám pan Newman řekne pár slov. Svatební dort. Dobře, a kde je ženich? Ukaž se. Ahoj, tati. Bene, tak jsem stěhnul si novou svatbu. Co děláš? Páni, to je skvělý, kamaráde. A kdo je tvá vyvolená? To jsou vtipy, pane Newmane. Teto Peggy, jsi to ty? Teda, ty jsi zestárla. Ne, ona, jen žertuju, to ona ví. Mami? Benová, ženo, vítám tě do rodiny. Děkuju. Blahopřeju, a teď všichni slavit, ano? Tady jsi, mami. Vypadáš úžasně. Michael, takovou pusu si mi dal naposled, když jsi byl malej kluk. Jsi báječná, mami. A ty víš, že to vím, viď? Drahoušku, to je milý. Víš, Michael, tvůj otec by tady moc chtěl být. Já vím, mami. Vím to. Jsem rád, že jsi tu ty. Já taky, chlapče. Já taky. Je tu krásně. I ona je krásná. Donu se měla vždycky ráda. Jsi takovej šmuk, že jste se rozešli, ale nechci ti kazit večer. Popovídáme si později. Kristy? Michael, to je velkorysý, že jsi zaplatil svatbu i svatební cest. To teda jo. Moc krát ti děkuji. V pohodě. Benová žena vypadá sympaticky, co? Mně připadá moc milá. Jo, je báječná. Tuhle tu písničku od Cranberries možná znát. Zrovna tahle písnička. Bile, když má Ben tu svatbu, nebude ti vadit, když si zatancuju s bývalým mužem? Vůbec ne. Do půlnoci a tě zpátky. Ano? Jasně, Bile. Proč má na sobě kapky? Pěkný model, kamaráde. Tak hezky voníš. I po tolika letech. A ty jsi šťastná? To víš, že jsem. Vždyť se náš syn zrovna oženil. Ne kvůli tomu.
Jestli jsi šťastná, jak to s náma dopadlo. Dopadlo. Ještě není konec. Jo, tak se mi líbíš. Je to pravda. Jo, to je Samantha. Jo. Hej, co to děláš? Vem si svetřík, schovej si je. Co je to s tebou? To byl jen vtip. Nemůžu si zvyknout na to, že už jsi dospěla. Jestli mi chceš naznačit, že mi to sluší, tak ti děkuju. Skočíme, Frodo. Dáme si závod, tati. Tak jdeme. Tati? Michael, je ti něco? Je tu někde doktor? Potřebujeme doktora. Michael! Tati! Tati! Jsou tam jen lupinky. Jeden tanec a praskne ti tepna. Proč jsi mě přiměl promarnit život? Ty jsi životem jen běžel ještě dlouho předtím, než jsi mě vůbec potkal. Ten život jsi vybral, velký šéfe. Takový život jsem ale nechtěl. Ale chtěl. Zdá se, že chtěl. No ne, už jsi vzhůru, jak ti je? Hned je mi líp, když jste se tu sešli. Samantha je tady 36 hodin v kuse. Řekla, že z nemocnice neodejde, dokud se neprobereš. Proč tohle děláš? Hádej, seš můj otec. Myslel jsem, že tvůj otec je byl. Já mám dva otce. Jeden z nich mi řekl, že se dožije 200 let. Vzpomínáš? Oba dva se potřebujete vyspat. No, a já musím chytit letadlo. Big Ben musí rychle odjet na Líbánky. No víš, Líbánky se musel zrušit. Dohoda s Kensingtonem je ohrožená, takže to budu muset ohlídat. Ne, ne. Do Itálie můžeme jet s Julie, kdy... Ne. Celkem o nic nejde. Není to vůči ní správný. Tati, ona to chápe. Je důležitý, aby podnik prosperoval. Tak, je mi líto, ale musíte odejít. Musí si odpočinout. Bene. Ahoj, tati. Bene. Ahoj, tati. Bene. Dejte to pryč. Moment! Vy odtud nemůžete v žádném případě odejít. Musím za svým synem. Nikam nepůjdete, běžte si zase lehnout. Ne, není tamhle Colin Farrell? Ne. Michael, ty přístroje tě drží naživu. Jo, musím za svým chlapcem. Michael, stůj! Ne! Michael, ještě to nemusí skončit. Rodina na prvním místě.
Rodina na prvním místě. Líbanky, líbanky. Líbanky, miluju tě. Samanto, Samanto, 200 let nevydržím, ale mám tě rád. I já tebe. Bile. Michael, ten vzkaz, co jsi napsal, máš v kapse. Budeš mě mít ráda i zítra. Navždy má lásko, ano. Musíme už jít. Kde to jsem? Ložnice, koupelny a jiné zboží. Díval jsem se, jak spíte. Musel jste mít bláznivý sen. Cože? Na postelích se ležet nesmí, ale taky to někdy dělám. Jsem zase v obchodě. Jsem zase mladý. No, zas tak moc mladý nejste. Já jsem mladý, vy jste trochu starší. Ne, já právě začínám, kámo! Poslouchej, chceš mít kamaráda? Budu tvůj kamarád! Ano, moje starý auto! Ty obyčejná měšťácká popelnice, ani nevíš, jak tě zbažňuju! Tady se, nemůžu. No fajn. Tak já už jsem vzhůru. Co myslíš? Ale nejdřív mě musíš hladit. No dobře, jdeme spát. Tady vyvádíš? No dovol, Dono, snažím se soustředit. Já jsem vzhůru celou noc a vymýšlím tady, co budeme dělat na tom vejletě 4. července. A ty mě nenecháš přemýšlet. Jo, ty musíš přemýšlet. Tak se zamysli nad tím, že je noc... Co? Blablabla. Co jsi to povídal? Jo, slyšela jsi dobře. A jestli s tím nepřestaneš, nebudu moct jít rok do práce a budu muset naplánovat 10 dalších dovolených. Spokojená? Pojď na mě dejchnout. Pojď mi dát pusu. Co se to tu děje? Bene, pojď sem. Bože, mě se po tobě tolik stejskalo. Dodělám ten domek na stromě a příští víkend v něm přespíme a budeme spolu chodit cvičit a nebudu nosit přiléhavý plavky. Hurá! Tak jo, a co ty? Pěkný skok, mám tě rád.
Jednou budeš ta nejhezčí holka na celém světě. Ale chytrá seš taky, takže hned zítra tě naučím násobilku. Ty umíš násobilku? A já věděl, že mě odhalíš, tak tě to naučí máma. A teď běžte spát, protože zítra jedem tábořit. Bude to skvělý. A vem si svetr a nikdy si ho nesvlíkej. No a Sundance. Pejskové stárnou děsně rychle, tak aby si zužil doopravdy. Jo, běž za ním. Kam to jdeš? Kam to jdeš? Ne, běž k Sundanceovi, ne ke Kačerovi. No to mi v obchodě řekli, že je to Fena. No to asi kecali. Zůstaneš dneska dole? A tebe to zase rajcuje? Ne, je 4. července. Oslavím to se svou ženou. Nebudu pospíchat, budu jí hladit, aby byla dokonale spokojená. Víš, ono není 4., je teprve 2. No, to je ještě lepší, takže hezký 2. červenec. Tenhle svátek se mi líbí. Jo. Jdu si vzít ten oblek princezny Pocahontas. Sejdem se nahoře. Vezmu Kačera. Já zavolám tátovi, aby připravil ten starý stan. Jak jsem řekl, hodní lidé potřebují trochu štěstí. Vím, že tentokrát se zachováš správně. Zdraví Morty. PS. Nemůžu pustit z hlavy sexy tělo tvé ženy. Dobře, Morty. Kdo chce poštářovou bitvu? Českém znění. Saša Rašilov, Tereza Bebarová, Jiří Dvořák, Jiří Plachý, Jan Rimbala, Michal Dlouhý, Viktorie Taberiová, Oldřich Vlach, Růžena Merunková, Radka Stupková, Lucie Kožinová, Regina Řandová, Marcela Kyselová, Kateřina Petrová, Jan Šimik, Jiří Valšuba, Marek Libert, Zuzana Šulcová, Terezie Taberiová, Tomáš Juřička, Jiří Zavřel, Oldřich Hajlich,
Roman Heilich a další. Překlad Hana Jiříčková. Produkce Milena Čapková. Zvuk Richard Tomíček, Miloš Somr. Dialogy Martin Kot. Režie českého znění Filip Jančík. Vyrobili ABZ divize Bonton Films v roce 2006.